netušila, že máte kohouta. No, ani já ne. No, kohouta znamená vajíčka a ta bývají k snídani. Pojďme! Jen na okraj, Stefani, vajíčka od kohouta. Dobré ráno, kdo má hlad? Já! Jistě musíte mít hlad jako vlk po tom šíleném nočním rambajzu. Tati, k přespávačce pištění a hyhňání se patří. Nejlepší část. Pištění a hyhňání se bylo milé, horší už bylo chrápání. Oh! Chrápání? Já žádné neslyšela. Ani já ne. Slyšela jsem jen toho kohouta. Třeba to nekokrhal kohout, ale jedna z vás zachrápala. Co? No, při hlasových cvičeních vydáváš podivné zvuky. Díky těm podivným zvukům mi to zpívá. Nechrápe. Jestli tu někdo chrápe, tak... Na mě neukazují. V životě jsem nechrápala. Že to nemáš v kalendáři v mobilu, neznamená, že to neděláš. Máš nejsilnější hlas? Olivie má tak silný hlas jako já. Ty silnější. Chrápání je valící se hluboká zvuková vlna. Jestli jsem nic neslyšela, potom to musela být ta nejdál ode mě. No, Mia má nejměkčí polštář. Všichni vědí, že na takovém se špatně dýchá. Mně se na něm spí dobře. A zapište si, nechrápu. Nikdy. Ale někdo to musel být. Ne. Já ne. Už vím. Dostala jsem k narozkám sledovací zařízení a chtěla bych ho vyzkoušet. Přespíme tady ještě jednou a nahrajeme se ve spánku. A bude jasno. Dobře. Tak jo? Tak jo. Proč ne? Cvičení mi roztáhne plíce. S nadupanějším polštářem nezachrápu. Já nebudu ta, co v noci chrápe. Máta uvolní dýchací cesty. Kdo zpěvák je, ten fakt nechrápe, la la la. Vlhkost vzduchu chrápání brání a kus neviditelné pásky na nose. Tak jo, můžeme. Sladké sny. Teď kdo z nás teda chrápe? To je určitě Andrea. Já? Tohle zní jako Emma. No, statistika tvrdí, že si každý aspoň jednou zachrápe. Opla! Já to nechtěla vymazat. Oh, to je pech. Jo, je, fakt smůla. Hele, udělejme si ranní piknik a nechme chrápání být. A už o tom v životě nemluvme, jo? Jasně, to jdeme. Lásko, tak tohle se mi povedlo.